dovrei chiedere un camo. Sa, mi tu, Počkaj, dobre. to bude dobré, to bude Chcank, dobré. dobre, chcank. Dík v hubie A Darius. počkaj. Čo máme? Počkaj, jak sa to robí? Ja nakreslím rybičku. Trotel! Kokode! Čo to je, vole? Počkaj. Kokot, nejde, vole, není to miliček, debile, vole. Dávaj, šupom. Počkaj. Tak, rybička, ne? Z, Len čo to není to je, pičo? akvárium, len to není akvárium. Z? Z, To z, druhé z. to je. Kúpe sa v tom ty cigán. Cez leto more. Meleš? To. V strede je z, čo je na z? Na z. Teda z. Trotel, okamžite to nakresuj, ty kokote. To je voda, chápeš? No je to voda, Čo? No. Z? Z. Z? Trotel, si kresli. Á, easy. Neviem, no, to je. Vidíš, Geďa to dal. A jo. Co? A? Prý co? No tak hezky sa do toho nezmrštíš. Jo. Do píči, ty kudlo. Že bazen. Typujem, že Geno je arsej. Jo. Jo. A? Jo, ale Martin. Mám. Jaký sluku je v hre? Cigán. Na tři, jo. Tak a počkaj, my hráme. Používa to Adam Krechtl. No neviem, čo to je, ja tam nevidím. Nebo nás viac. Tohle to... Čo to je mi cigáni hovor? Tohle to používa pan Knechtl. Ja to nevidím. Poboráva. Počkaj, ja to ešte vyplním kyblíkem. Čo to je, ale... Hej, kto z vás je ten kokot do huby? Kto z vás to je? Jaši. Jaši hovor. Vy ste cigáni. Kto z vás to je ten posledný? Kto asi? Her ten možka a moty nevieš kresliť vôbec. Marešek je to už úplne profesionálny. Áhle kamarádi. Arfe, napíš mi to na ten speak, dík. Počkaj, mám ťa v bloku, napíš to. Daj kokoč do hube. Neviem, kto to, to je. To asi ty kde nel. Nemám to nakresliť, kurva. Ede si to má na kná. Kokoč do hube. No ja som genio. Áno. To je. Aj, more to ako nevidí. Stojel! What the fuck? Oj, mladá! Nie, nebudem, hlím na kresli. Daj vo taký kick, niekto, dajte vo taký kick. Jak mám dať hint? Opovážte sa. Dajte niekto vo taký kick a ja dám tiež vo taký kick. Jak vám mám dať hint? To teda není napsaný. Nie. No. Hint sa dáva automaticky po čase. Ráne, poď do tý hry, delej. Ja tam nevidím, vy autisti. Kámo, tady seš debil, to mám kľud, co to je, vole. Co to je? Nemo. A jo. Co? Kdo to uhádl? A jo, to asi Dier, ne? Kdo to je ten Ili? Aha. Já nemám toho nakreslit, prostě bude takový zadání pojebaný, vole. Nějaké kůl tam nakreslil, kámo. Vodná rybka. Zlatá. No fakt to je, vole, zlatá ryba. Čo, a pošo, kesi, oranžový. Ale ta zlatá není, vole, ty kriple. Žlutou třeba použít, ne, vole. A to by bylo lepší, jo? Jo. Tak pro mě. Kdo je tenisák? Tenisák. Tenisák, to je koko. Tak kdo je? Kisuko. Aha. Hej. A nevidím. Je, vole, si... A já nekreslím. Nekikujte, hej, hlavně. Ale... Já otrajám, musím dát taky. Protože to tak tlustý, vole. Hej, Arši, daj vote kick a ty... Ne, cigáni, cigáni. Vole. Kde? Kde? Já tam nevidím. Kde, vole? Letí to, letí to, chápeš? Letí. Ale Kundo neračná. Taky můžu rychlost. A já tam nemůžu vzát. Můžeš. Vypadá kdykoliv. To odpojím, vole, pojím, bude to jednoduchý. Prečo odišiel? More, letadlo! Vy ste úplne autisti. Lietadlo. Juj.